Měl by stát zavést školné na vysokých školách? Nejen na to se podíváme v dnešním videu. Tentokrát moje pozvání do studia přijal Pavel Himmel, který je lídrem kandidátky strany Zelených v Jihočeském kraji a vyučuje historii na Karlově univerzitě v Praze. Dobrý den. Dobrý den, rád jsem přišel. Jak se Zelení celkově staví ke školnému? Zelení dlouhodobě školné na vysokých školách za standardní dobu studia, to znamená za ty 3 roky bakalářského, 2 roky navazujícího magisterského studia i za doktorské studium odmítají. Uh-huh. A nemyslíte si, že je to dobrý zdroj, který může právě pomoct třeba zvednout platy učitelů? To já si úplně nemyslím. Zkušenosti třeba z Velké Británie, kde školné bylo zavedeno a neustále se zvyšovalo, ukazují, že současně s tím klesaly ty veřejné výdaje. Není to tak v těch zemích, kde bylo zavedeno školné, že by ty veřejné výdaje zůstaly stejné. Ona je v tom trošku psychologie. Ta vláda může říct, no vždyť vy máte školné, můžete si vybrat školné, tak my vám nebudeme dávat tolik z těch veřejných výdajů. A já si myslím taky, že je, mělo by být zájmem každé vlády, aby vysoké školy a ti lidé, kteří na nich učí, byli dobře placeni už z těch veřejných zdrojů. Já si osobně jako vysokoškolský učitel neumím představit, že bych vlastně vybíral za to, že prostě se podílím na vzdělávání lidí. Mě by zajímalo, jestli výběrové základní školy ano nebo ne. Za mě osobně spíše ne, protože kvalitní vzdělání by mělo dostat úplně každé dítě, i to, které se na tu výběrovou školu nedostane. Důležité je, aby dobrá byla každá škola a potom ty výběrové už budou zbytečné. A podpořili byste Erasmus i pro středoškolské studenty? Jednoznačně, dokonce i pro základní školy. Chtěli byste zavést školné na vysokých školách? V žádném případě. Vzdělání je veřejný statek, a to i na vysokých školách. Mě zajímá velké téma, o kterém se hodně mluví, kolem něj hodně emocí, a to je inkluze. Co si o ní myslíte vy jako strana Zelených a jak by to případně mělo vypadat? Já jsem ve školské radě jedné základní školy jako zastupitel a viděl jsem tam, nebo zažívám tam v jedné třídě, kde je malý kluk s postižením, ale jak je to, když ten učitel to zvládá, jak je to neskutečné obohacení pro celou tu třídu. Ta idea inkluze, naučit se žít my různí lidé s různými vlohami, nadáními. Inkluze se týká i super nadaných dětí. To vyžaduje jednak jako nějaký jako společenský přijetí. Tohle, co si říct, společnost je pestrá a my prostě se na to chceme připravit. A pak to samozřejmě vyžaduje velké prostředky, protože jeden učitel s 30 dětmi žádnou inkluzi nezvládne. To já si taky myslím. Tam se hodně přece mluví o nedostatku financí i na ty odborné asistenty. Pedagogičtí asistenti jsou u nás úplně podhodnoceni. Teď naštěstí se tam do toho systému inkluze přidávají další prostředky, ale souvisí to vlastně i s takovým nějakým jakoby zvykem. My jsme prostě zvyklí, že je třída a tam je jeden učitel a ten má nějakých 25 dětí a ty všechny zvládne. Učí se tam frontálně, oni sedí, mají ruce za zádama a že ta třída vlastně může vypadat i jinak, že jsou tam 1-2 asistenti, že tam na nějaké hodiny dochází ještě třeba nějaký speciální pedagog a že samozřejmě tohle to stojí víc. Stojí to víc, ale já si pořád myslím, že se nám to jako zatraceně vrátí jako společnost. Já si nemyslím, že škola nás má jako učit k tomu, abychom předstihli ty druhé v nějakých testech, abychom se my dostali na tu jako prestižní, na to prestižní gymnázium a na tu prestižní vysokou školu. Škola má podporovat potenciál dětí a jejich zvídavost, jejich prostě snahu jako prozkoumávat svět, tak to má zapotřebí vlastně i nějakou jako změnu myšlení, bych řekl, samozřejmě. A je to těžký přechod. Je to těžký přechod, kterým to české školství v mnoha kotrmelcích prochází. Moc děkuju, že jste byl dneska mým hostem. Já děkuju za pozvání. Mějte se hezky. Mě taky. Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa.
Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.